Včelí úl na počtejně. Zaplněný plástve? A prázdný. Tak ta vosa kouká, teda fuj včela. Ale bacha, tady je něco. Nesiřekejte do mě, natáčím. Hele, kouká na mě. To pak uvidíte doma. To bude mi cedečko? Dívko, jako bys mě neznal. Hm. Tady je teprve druhý rok. Nic neotvírej, Kubo, nebo budeme všichni mrtví za chvíli. To bychom mohli být mrtví. Jako. Já ne. No to jo, ty ne. Jak to víš? Já už jsem dostal. Máš protilátky? My chováme včely. Takže když tě píchnou, no, když tě píchnou, tak tě to nebude bolet? Bude, bude. Včela ze spoda. Když třeba hodně žihadel, tak tě můžeš. No ale můžeš na tom být hodně. Tady začali stavit plástev přímo na skle. Jako kdyby tohle ze všechno nás by šlo, tak... Tak kdyby to našlo na jednoho člověka, tak ho to může jakoby i sníst. Jedna včela spod... Postupně! Jedna včela spod... Ani postupně. To je hustota. Ještě nesní, ty akorát opuchneš jako melou. Ty budeš celý červený. Chytrák, no. Už to Thank you.